Probably, huh? Vážne nikto? Ty vole... No to na... Dobrý, okej. To beru, I guess. Kamo... To přece není možný, aby tam našel. To nemůže kámo mít. Přebyl. Dobrý, ty vole. Už jsem si myslel. Mají tam mám challenge. Wait, what? Na tom... Já na tom nemám 100% ten. Na té zipline. No, proč mě to nemířil přesně? Kam to vážně tam budeš čekat? Prosím. Takže on má spas ještě. Okay, nice. Na počouku. A zase týpeček, co půjde jenom výš a výš a výš. A tohle je zase za fight, kurva. To já stihnu, co? No, tam má. Ne! Nevypadni! No, nabito. Oh. Kámo! Stop! Jak jsem tam vyjebal nahoře? Dá prostě zastav. Já jak si klidně vem ten hajn, to je jedno. Může to Zpráva někdo dozad, či? No tady tamhle. Tady máš. Tady. Nebude mě pušovat a fakt, ježi, on nás bude pušovat. On nás bude pušovat na 1000% a zase budu breče, už to opět vidím. Bráško, nechce mít trochu níž, tady jsou 6 stromy, jest to moc nelíbí. Jenom za 50? To co je za skem? Byl přímo do hlavy. Čus. Ten je mechanical. Jo, už da. Vidím, že jsem se nemýlil. Kamu ten flick? Kamu to co si Tarzan nebo jako... OK, GG. Kam on... Má ten týpek mapu? Já už jel za mět. No tak. To už je tak hard. O? No, tady. Já vysnu všechny šípy. No to je, no jako v lejtu už asi stejně moc nepoužiju luk. O? Zkuma. Bráško, nevím, co ty chceš dělat, jako? Proč mě? Týpek je mimo zo... Já už se ani nebudu nervovat na těma kriplama, co tady hrajou, to asi nemá cenu už.
se nemá cenu se vyjadřovat, no. No, tak teď to bude zajímavý rotovat. Ještě tady s tím kokotem za mnou. Nespravuj, prosím, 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 nespravuj. Prosím. Jsi nice. Právě zprava. Kámo, stop, musíte taky rotovat, jakoby. Nevím, jestli jste se už někdy takhle daleko v té hře dostali, ale budeš muset rotovat za chvilku, bráško. Tak, a mám high. Nejvíc hard arény, čeho hráku. Prosím, jak se někomu nebat hlavu. No tak. Tady to, tam, tomuhle musí padnout. Co ten týpek, co mě tam holdil? O, škoda. Bojím, že někdo snipe na mě. Free fire. Pojď free fire. What? Ne! Ok, to jsem měl trafit, ale ježiš, to byla free hlava. Pojď, co děláš, kýtku? Co děláš, to se mi nelíbí, jsi nějak vysoko. To nechápu, jak nebyla hlava. Kam to jde tam? Co dělá ta siréna? No, takhle jsem uměl dát hlavu. Kamo. Co dělá? Ježíš, tom typu jsem měl dát hlavu s tím lukem, kamo. Ví ten týpek, že bude muset rotovat? Třeba mě přijde, že to neví. Bráško, musíš rotovat. No tak ty seš magor. Co dělá, kámo? To si jako myslíš, že mu tohle vyjde? O! Free kill, pojď mi! Wolverina! Nice. Kámo! Dolů, já čouku. Já jsem vysněl strašně moc matra. To je zbytečně. Kamo, mě napadá, že bych mohl brát tu harpunu na těch arén. Třeba vždycky beamu tapeky, ale nemám žádný matro pak. Ta paprška se mi nelíbí, ještě že ho dva tady přijala. Tebe to je jak naspeedovaný. Nechceš to uklidnit trošku? Ok, ještě to naspeedovaný. Ježi, já jsem čouknul. On nemá matro. Nemá? Tak co dělá? What the fuck, co dělá ten týpek? Já jsem omylem spadnul a on to posral. No, GG. Musím brát harpunu do těch aren. Místo těch luků. No, místo něčeho. Třeba vždycky všem dám beam, ale pak se nemůže vzít to matro. Ale tak to vyhraju, no. GG.